Takže dobrý den, dámy a pánové, já svítám dalšího videa z Minecraft Pokémonu. A jsem tady společně s Charmandrem a mojí Eevee, kterou jsme tak minule hrozně těžce chytali. No, dneska mám v plánu trošičku polevlit tady Charmandra a Eevee. Jo, a to jsem vám chtěl říct, já jsem levelil Pokémony a zjistil jsem, že tady Charmander připravený se evolvnout na na Charmeleona. Naučil si nějaký nový move. Flame Burst. To je o dost lepší než Ember. Dobře. Dragon Rage, dneska když se vydám. Jsem to Ember. Tak. Co vůbec neví? Quick attack. A nějaký? Teko. No nemám moc silný. Ale jestli si pamatuju, jak jsme nechtěně minule porazili tu Eevee, tak mi vypadla taková věcička. Silk Scarf. No a ta posiluje jako normální typy. Jakože jejich útoky normální. Takže to chci dát určitě Eevee. Tak, ne. Tady vidíme, že nám vyrostly už nějaký aprikorny, takže je seberem a další semínko. To je super. No, zase plante, pozor, jo. Tyjo, taky jsem se mohl kouknout, jak se dělá ten Pokédex, protože to je taky hodně dobrá věc. Další semínko. To je všecko? Jo, to je asi všecko. Tady tenhle ten asi ale posunu. Ještě tady jde třeba sem. No. Sem. Tak, co jsem chtěl? Jo, ten Pokédex. A třeba bílej, to je asi jedno. Glowing Stone. Aha, chápu. No dobře, tady mám vyrostly další. Takže taky můžeme si udělat rovnou další pokébaly. Struhly. Zelený. Žlutý. Těch pokébalů, jak si vidíte, už máme celkem dost. Což je super. Jo. Tohle bych si asi u sebe ten kopr tady nepotřebuji hodně. Tak jo, já jsem dneska chtěl jít prozkoumávat tu jeskyni, kde jsme byli vytyčit ten kopr. Bylo tudy. To je tak nějak můj plán dnešní. Tam najdem nějaký uhlí, protože nemám torčky. Uhlí. Stačí si jen říct. Ale, takhle jsem to nemyslel. Co doufám, že těch uhlí tam bude víc trošičku. Železo, jo, tam asi půjdu, ale počkat, tady ještě železo, ale uhlí, tak je to. Co to je, to jsou doly? To budou určitě doly. 100% to budou doly. Teď se nějak bezpečně dostat. No. Tohle moc bezpečný nebylo. Tady jsem ale viděl uhlí, když jsem padal. Jo.
to určitě vezmu. Zase jsem nějaký kořeny, to ani nevím k čemu je. Udělám si z toho torče. Ježiš, ty zvuky zombíku jsou hrozný a ještě horší zvuk kostlivce a mám ještě jeden možná. Tyjo, tam se mi moc nechce. Netopír. Ježiš, musím ještě nějaký kobl. Ne, třeba udělám pec. No. Tak, tam vypadá to železo, udělám si 100% štít. Tak. Máme štít. Ještě by to chtěl krumpáčet v chvílku. No. Já jsem si nevzal postel. Tak, si uděláme styky. Krumpáč. Ještě jeden, aby jsme si mohli udělat tady sekírku. A sekírku. Tak pojď. A je to. Rovnou můžu volat tu! Jsem chtěl zase to se mi nepovedlo. Super. To si nepřijde sakra, já si chtěl dát si ještě kusy. Tak jo. A jdem. Jo, tady je jáma. Tady je kostlivec. Tady drží posvětlit. Chceš mi pomoct, že máme? Co? Počkej, tady v toho zombíka. Ne, že tak. To jsme zvládli. Teda Červenou dostal trošičku na. Ne, to se nechci utrpět. Au, au. Superka. Au. Ne, jsem mrtvý, jsem mrtvý. Zdroj. Červenou asi radši zavez. Ne. Ty mi jdeš na ránu. To je nebezpečný, jak jo. Jsem nechtěl. Proletím to tam osvětlím. Počka sem. Jsem počkat. Tady můžu postupovat, já.
Železo. Dobrý. Tak tady toto jsme přežili. A myslím to ještě kozy, co tam bylo víc. Se asi jde spavnu, ne? Tady je láva. Judu. To je rostlina. Ale asi ho nechci. Není to zase tak dobrý pokrm. Tady to vede někam níž, ale já tady to svoje železo. Jedno železo. Ach jo. Čarodějnici jsem slyšel. To není dobrý. To jsem nechtěl slyšet. To je železo. Na někde ale hodně blízko. Možná bude nade mnou třeba. Jak dlouho mohu pustit? Na 30 minut. Teda sekund. Panika. Ještě 17. Co si vypadlo? Sugar. Ale mám redstone. Už si můžete pokryt, jestli se teda dostanu. A? No, dobrý. Tak, jo. Já jsem se let, co to je? To právě. Ježiš, ne, promiň, ne. Jsem tam. On tam spadl sám. A já tady jenom procházím. Teď můžeš. No, nevím, jestli se dostanu teda nahoru. Snad nějak jo. Ještě železo. Co tady je hrozně do toho temného místa, jestli nelíbí. Tady je to zase divný. Vůbec se mi tady nelíbí. Jo, ale chtěl by to najít nějaký únik. Už mi dochází. Celkem hodně dochází. Mám 8. No, zvuky těch zombíků, to je hrozný. Zubat! Počkám, toho bych možná i chtěl. Tak poslyš, Zubate. Zývám tě na souboj. Flame Bearers. Tyjo, teď jsem si trošičku ležel. Bere. Nádhera,
Myslím, že to asi už takový. No. Jo. Yes. To je super. Ale ty zvuky těch zombíků, to je tak nepříjemný. Že to prostě vynalezl tohle. Tam napis jsem, jo, jsem bral. Tak, teď se mi málem zastavilo srdce. Asi půjdu zkusit najít nějaký východ. Tak, pojď. Myslím, že tady to vede někam hodně nahoru. Srazím tady na pís. Už tady nechci být. Ale vůbec. Ano. To je určitě jiné světlo. Skakej. Dostali jsme se nahoru. My jsme to přežili. Tak. Tohle bylo hrozné. Ale řekl bych, že celkem úspěšná. Sice máme Pokémona. Železa vůbec. Stak aspoň. Ne, tak plus taku. Jsem si myslel, že jsem tam netěžil víc. Ne, další super. Tak jo, ale jak se říká, všude dobře. Doma nejlíp, a proto říkám. Ano. O, domové, sladký domové. Tyjo, tak tohle byl hodně adrenalinový díl. Nemám rád moc no. No, já si myslím, že by to i pro tohle video mohlo stačit. Doufám, že se vám líbilo a my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.